Zdravím všechny u nového videa a dneska pokračujeme tam, kde jsme minule skončili. Karta. Nějaká ženská, vole, ty vole Sněhurka, i když víme, jak ten film dopadl, Sněhurka, vole, 2025. Ty vole, kurva. Budu to potřebovat, vole. Ty vole. Zvuk je, kdybych si usral, kámo. To tady snajpe. Late again, co máš za problém, vrtíko? Troll, let's go, troll. Máme tady trolle. Máme, kámo, už se blížíme ke konci hry, víte proč? Protože tady troll. Troll. Ty vole, jak to praví toto texturou, kámo? Ty vole, Proč je za tebou černo, protože to jako nedokázali naskinovat. Co to mel, kurva, naskinovat, vole. Naprogramovat, nebo na to namodelovat, vole, něco. Jo, děkuju moc, že... Tak znova... To se spachcal, aspoň uvidíme to, jak to praví to texturou, vole. Proč je tady temnota, to jste tam nemohli na nějaký obrázek třeba aspoň, vole. Obrázek nějaký místnosti, ty vole. Je to tak těžký. This way, Harry. A ono se jde orientovat podle těch fazolek, vole. Ono je, vole, jak pandička Granny, kurva. Nebudu běhat znova. Ten Ron vypadá fakt hrozně a on si narval hůlku, vole, do nosu, ty pičo. A dělej, kurva. Ty vole, to je boss fight, dochu. Jsem špekon tlustej. Ty vole, jak tam kroutí tím krkem, vole. Dance. Stay alive. Stay alive. A teď jsem dostal žlutej dolar, vole, za tohle. Tak teď si zanadáváme, borci. Nebo spíš já, protože tohle je nejhorší část téhle hry. Tohle je nejhorší část. Ty, já to nesnáším, kámo. Tohle dělal nějaký zmrt skurvenej, vole. Já tuhle hru nenávidím. Nebudu dělat... Ne. Já vidím zase tu kascénu. On mě slyší, když jdu tady potom prkenem, takže musím počkat chvíli. Ty koko, tak to bylo klouse, kokot. Co to je za zvuky vyprcaný? Tohle to byla nejhorší pasáž, vole. To odmítám. Vole. Já tady nebudu. Žádný koberec, takže slyší všechno ten pičus. A chodí jenom lehce, vole. No jasný. Intruda. Haha, kokoté. Haha. Intruda. Haha. Kokoté. Nikoho nechám projít do věže a borec pak chodí takhle postižně. Ty jsi taky borec, vole. Ty jsi taky debil. Já vím, vole, proč tam jste taky tu zjásíš. Ježiš, to je kokot, vole. Vole, tak to jsem kůkt, ona umí skákat, No nedostanu, protože ta svině umí skákat. Sem nejdeš, vole. Ne, kšt. Hej. Ona je pugla, let's go, ona je pugla. Potom, jak se naspawnula jinde, tak to je v píči. Mnohem horší pasáž. Tady ještě mnohem horší pasáž potom, vole. Wow. Jdeme za rodičema, vole.
Rodiče, rodiče. Uvidím rodiče. Uvidím rodiče, pojď. Uvidím. Ty vole, co se to za zrůdy, ty vole. Co jste to za zrůdy, vole. Já jsem tady vzal, borče, vole. No, je to ta část, vole. Je to ona. No tak to jsme v prdeli, hoši. Jo je, no ty vole. No jasný. Sneaky slime. Otevřený, mám tu otevřený. Na první pokus. Chodíš nebo vole? Já vím, co musím dělat asi. Nebo nevím, vole. Proč tam... Co děláte, borci? Jo, Filč jde někam do hajzlu? Filč jde do hajzlu? Ty vole, let's go. Filč jde do hajzlu. Let's go, kámo. Já si pamatuju, jak se obkcával ta kočka. Nebo minimálně Nodisu vás pamatuju. Čum. Ezo, vole, ezo. Tam je ono. Kam pro... Už jsem se lek, že tam nedali žádný místnosti, jo. Let's go. Save game book. Karta. Jak ty vole. Halo. Halo, dobrý. Prosím. Ty vole, to vypadá docela dobře, vole. To vypadá, ty vole. Takhle to vypadá docela dobře, jo, vypadá to jako... Dobře, měním názor, vole. Vypadá to jako kus hoven, vole. Co to je, vole? Co to je, hochu? Spinkej můj maličký pejsánku. Au, zpět zmrde. Co to je, vole? It's okay, you can jump, jo. Rona, ty to vypadáš hrozně, vole. It's a devil snare. Jak to, že není chycenej Harry, vole? Dobrý, vole, já chci jako... Já tady na všechno pošlu incendio, vole. Vím, jak se ruší žel. Ne. Je to tady, to, co mám v náhledovce. Je to tady, vole. Je to tady. Já doufám, že je v pohodě, jo. Prej doufám, že je v pohodě, jo. Ty vole, nevypadá moc v pohodě, Ron, vole. To je svině, vole. Kámo! Co to je za sračku? Jestli mě sejme tenhle. Kámo, tak co mám dělat? Oni jdou oba dva týmy proti mně, vole, nebo co to je, vole? Oni jdou oba dva týmy proti... Co to je? A proč nejdete do sebe, ale? To jsem kouk, jakoby. Kamu tu žabu tady tu hru, vole. Jo, ty kokot, to vymýšlel. Děláš, kámo. No on může on jsem mrtvej. Ale vím taktiku, aspoň vím už nějakou taktiku, vole. Aspoň vím už nějakou taktiku. Nezabě. Haleluja. Kolik to spamuješ, kámo? Ty seš pičo. To není Call of Duty, vole. To není Call of Duty, pičo. To jsi spletl hru trochu, vole.
Hele, debile, nejde ti to co, no jo. Jezus, ty jsi chudínka. Ty vole! He has the stuff. Let me speak to him face to face. Master, you're not strong enough. I have strength enough for this. Epic. Co to je, vole? Co to je za držko, vole? Já chci pro smíchy, vole, tím jak vypadáš, borče. Ty vole. Hej, tu nejsme v rámci Call of Duty. To bych si mohl pochopit. Já nechci kamenu na něj, vole. Můžeš přestat být na něj fokuslej, tohle není Kingdom Come Deliverance, kurva. Nepřijde mi jako, že by to něco dělalo, to točení, vole. Ty do prda. Proč seš na něj, kurva, už fokuslej? Tohle není, pičo. Kingdom Come Deliverance. A tohle není taky ani Call of Duty, kokote. No super, teď nestřílí, ale vole. Přestaň na něj bejt! Fokusej! Let's go! Haleluja, haleluja. Kde se tady vzal, ty podaflával, skurvený, jsi Ondravoček, vole? To byl pain, to byl pain, vole. To mělo asi jestli to se stříhám dobře, tak nějakých 20 až 25 minut. Já to měl 4 hodiny. Ze 4 hodin jsem se stříhal 10minutový a 15minutový, jestli to takhle dám video. Ty vole. Jak jsem vám chtěl říct takový fun fact, který není fun, ale jenom se chci chlubit. Já mám VHSku Harryho Pottera a Kámen mudrců doma. Hello. Let's go. Flex flex. No. Teď bych si dal od Harryho Pottera pauzu. 1 měsíc. Takže od tohohle videa za měsíc se vidíme u Harry Potter a tajemná komnata. Takže já se s vámi loučím a ahoj.